Tak, OK, jdeme na mým. Vezmeme to od Žhavejch. proč? Vezmeme první Žhavej a pak důvole na nový, protože se rád proberu skrz všechny ty sračky. Ty vole hraješ Warframe a na Fortnite nadáváš? Co? Za prvý. Warframe. Fortnite. Úplně jiný žánr. Ale úplně jiný žánr. I úplně jiný pohyb, střílecí mechaniky, equip, stavění. Úplně rozlišný všechno. A navíc, na Fortnite nenadávám, ta hra mě bavila víc než PUBG, ale prostě na to nemám skill a nejsem, nemám prostě nervy na to, se učit Fortnite a hraje ho každý, čili prostě nechci hrát Fortnite, protože jsem nikdy nehrál main multiplayerovou hru na streamu, o to mi. hej. Takže, a jak říkám jo, ty, to je prostě něco úplně jinýho, ty Tak, okej, okay, co tady máme, první mým, porovnání. <laughs> A je, je. Ok, dobře, dobře. <laughs> fake streamer versus fake taxi. LOL. Ok, dobře, co tady máme? Fake taxi a jeho plus je, že? Je to opravdová porno stránka. Mínusy jsou poplatky, žádný gameplay, žádný sub emoty, FFZ, better TV a žádný Reddit. Čere, ty residence Resident série, tady to. proč byste kurva platili za fake taxi? Ovšem tady, fake streamer, na mém streamu, přístup ke kontentu bez nutnosti poplatků, fí, ha, kvalitní content, nepochybně, transparentní ohledně využití donatů a subů, 100% transparentní, čere. 6 ze 7, to je, to jsou výhody, no, hodně normálních kamarádů na streamu, ty vole, to není ani tak vaše nevýhoda, jako moje nevýhoda, já tady s váma musím kurva bejt, s našimi normálními kamarády, jo? Myslíte, že tahle website je fakt legit? To nevím, protože se ti nezobrazí Tak už tu tím. nebyla videa tohoto nějakou dobu Monkas. Tak už tu, počká, nebyla videa tohoto nějakou dobu Monkas, pojď se jako. Díky šídlo. Moment, co to kurva je. A ah, je. Zase další Hearts of Iron meme, jo? Já on nikdo tady tě, s těm memes nerozumí, já nevím ani ty volé. Jako, já to chápu, jo, prostě jsou tam nějaký, jsou tam nějaký, jsou tam nějaký ty vlaječky a má to prostě být, ha, ha, ha tohle to se stalo ve druhý světový válce, ha, <laughs> Je, to, je to sranda, dáme to do nějakého filmu, ale prostě, já, ty, tyhle memes nejsou pro mě, ok, já nehraju Hard of so Iron, já jsem udělaný do druhý světový války, pro mě to nic neříká, ok, tyhle ty memes jsou pro mě prostě jenom, Zdrbu na hlavě, vole, z, z těch memes. Rabný za 16 měsíců, děkuju. Tak. Du -du -du. Teď jsem si vybral airsoftovou zbroj za 7250 korun a ty začneš streamovat, nice. To je náhodička, čere. To je náhod. Prostě milujete to, čere, milujete to, když si jen tak prostě zrovna vyberete airsoftovou výbavu za 7250 korun a zrovna váš oblíbený streamer začne streamovat. Když by se tady ve dělo každý den. Ty vole, nula views, smiley. Kámo, kdo používá smileyka v roce 2018? je či tady omega lol, ty vole. <laughs> Proč? Standard z 16, viděl jsi tu metalovou verzi z balady? Yep. Jo, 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 viděl jsem to, viděl jsem to. Tak, co tu je dál? Jdeme od nových, protože to musíme projet všechno, že jo? Tak, říkal jsi, že mi za ten shit post dáš free sub, neukazovat na streamu. On tam ten zmrd dal do toho mýmu, to slovo na N, abych ho nemohl ukázat na streamu. Ty zmrde jeden vychytralej. aha, já jsem ti slíbil, že za ten shitpost ti dám saba, jo? Nader zi one. Ké, okay, obřák, asi asi, jo, proč ne, ty vole? Proč ne? Darovat předplatné, nader zi one. Tak, tady to máš. Koupit dárkové předplatné. Ale ty vole dávám ti to jenom kvůli tomu, že chci dodržet ty vole slovo, jo? Právě jsem si vyonil péro a ty zrovna začneš streamovat? Ty jsi život plnej náhod, ty vole. Platíte pokutu jeden kredit tak. za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno. Máš to tam? Máš to tam a už mě neotravuj. Se svýma otřesnýma memes jsou strašný a měl by se za ně stydět, ty tak to scenzuruj v malování, tymo. Když uděláš stojku, tak ti Pavel vykouří s někým. Ok, dobře, to je ty vole, kámo, hele, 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 měl by si radši jít, nebo ti vyprší tu Twitch Prime u Ninji, ok, protože ten má humor pravděpodobně je na tvojí úrovni, okej? Okay? Kdy máš medu jedí v lajku? Čere, ačkoliv se to zpívá v té baladě, tak faktem je, že já jsem nikdy nevlastnil medu jedí v lajku. Prostě, sorry jo, ale Nope. Agrelus daroval saba uživateli na Z 1 kurva, fix. Altruista opravdový, rozdává tady sub, subs for free. Zmrdus si dělá sváčů, dva upvoty. Zmrdus. Ban, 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 plebové v chatu. Ha! Tenhle ten mým formát v červenci 2018. Jej, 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 To si ukradl tu fotku z MFK? si ukradl z MFK, že jo, že jsi to ukradl od MFK. Skrytý pleb v submodu meme, dva plouty. Agrelus, dobře, subs, co uděláme s těmi pleb, co furt spamují, doporučení na hry. Zmrdus, ban na 666 sekund, Cartman, permaban, pleb. Rii. Agrelus, co to kurva? Do píči prozradil jsem se, submod, Rii ban. No, Dobře, dobře, ok, ok, není to, mohlo by to být mo i horší, mohlo by to být horší sure mým, ok. Chci pomoci tomu, kdo má slabý PC. Co to kurva je? Vítejte na webu, ve kterém pokud máte Intel HD Graphics, budete šťastní. Zde budete, zde budeme hry dávat na co nejmenší kvalitu, aby jsme si užili zážitek ze hraní. Pokud máte hodně slabý PC, tohle se vám bude hodit. Pozdravím Low PC Inteláč. A to jako co je, vole. ty mi tady hodíš prostě promo? Ty tady prostě hodíš promo na svoji stránku, jako, jako, součást jako prostě na můj subreddit jako díky brácho, ale ale um, já znám jednodušší řešení když máš prostě Intel HD Graphics tak a chceš hrát hry tak znám jednodušší řešení prostě si kup lepší grafiku. Proč si ji prostě nepořídíš? Nejhorší věc, co můžete přečíst. Dva upvoty. Na tento kanál máte momentálně zablokovaný přístup. <těk> Počkám, moment, jak na to můžete zablokovat někoho z kanálu? Není že máte vole, prostě, že jste zablokovaný, jakože máte zablokovaný chat, nebo že nemůžete do chatu toho daného kanálu? Proč je tady ty vole, že máte zablokovaný přístup na kanál? Čili chcete mi říct, že existuje? kanálový ban, že to je nová funkce Twitche, že byste mohli někomu dát ban, že nebude moc sledovat vaše streamy. To by byla paráda. Ty vole, víte kolik drama by to způsobilo? To by bylo by jebička. To byste mohli zabanovat nějakýho streamera, pak ho trash a on by úplně by byl úplně nasranej, že nemůže prostě si spustit váš stream v anonymním okně, aby se nezobrazoval vole v LF seznamu diváků. To by tu nikdo nebyl. Ty vole, jako dík ze 16 měsíců, 3 dny bez saba, takový stres už jsem dlouho nezažil. Ty vole, já jsem jednou měl 3 dny bez masturbace a ty krávo. V osmaž řízku dík ze 14 měsíců, Dinovec se ptá, kdy jsi prvýkrát zaprcal. Proč se na to prostě nezeptáš svojí mámy? <laughs> Are you sure about that? No dobře, tak jo, každopádně. Bombermanek, dík ze 25 měsíců, píčo si slyšet, video je black screen, nevíš co s tím. Nevím, tu, nemám tušení, nikdy jsem neměl na Twitchi black screen. Každopádně děkuji za těch 25 měsíců, budeš muset ho prostě poslouchat, budeš muset poslouchat a nebudeš moc vidět, co tady právě dělám, prostě nebudeš, nemáš šanci tušit, prostě, co zrovna dělám na streamu. Jo. A budeš si to muset jenom představit. Čere, on netuší Kek, označte Bombermana.cz v chatu Je jemu chybí kritická informace teď no, nachytal by se, ale... Tak, co je dál? Tak se asi taky přidám do trendů. Jeden upvote. Zmrdus. Zrmdus. Zrmdus. Hm. Nějaký nový mod ve městě je tady, chlapci. Nějaký nový mod. A myšlenkové pochody. Jeden upvote. Nemusíš hrát Dragon Spyro, když můžeš pak hrát Remaster. No samozřejmě, proč bych do prdele hrál ty vole hru, která bude vypadat naprosto vohyzdně, když můžu hrát jiný hry, které vypadají naprosto vohyzdně, ale nikdy nebudou mít remaster. Okay? Ten remaster dorazí už v září, já to, já to vydržím do té doby čere. Okay? Já prostě, já to vydržím. Takže pohodička. Co je tu dál? Pepe, fa Punk Fan Art. Slouduje nějak dlouho. Ha! to jsem já z, Flo, to z kurva, to je actually pretty good, to je docela dobrý, upřímně, to mi líbí. Tohleto se mi actually líbí, čere. Někde to tady ještě furt mám, vole, tu pepe, Už, Ale, lidi MMS, Už lidi dělají kompilace na memes, monkas. Už lidi dělají kompilace na memes, šídlo, dík za padesátku, monka S. Sorry. Jo, tohle je to, jo, jasný, samozřejmě. Pekámo. Když ohřeješ pálivou pizzu, bude ještě pálivější. Když umřeš, tak je to dlouho. Byl tam 90-stupňový srás. No. Normálně, co lidi dělají, to je pravda. Co lidi dělají, je, že prostě vezmou mým kompilaci a reuploadnou to. Jako prostě viděl jsem, že lidi vezmou celý můj stream a reuploadnou ho na svůj kanál na YouTube a lidi se na to dívají. Nebo udělají sest, nejlepší asi co je, tak je když prostě lidi se sestřih mýho streamu. Třeba desetiminutový z, já nevím, třeba pěti streamů, nějaký momenty a tadyhle z toho, to je úplně v pohodě, to je prostě v klidu, ale pak jsou lidi, co vezmou třeba celý stream a reuploadnou to, jo. Nebo jsou lidi, co vždycky jenom vystříhnou začátek, mým review a reuploadnou to, jo. A lidi, lidi na to prostě čumějí, jo. YouTube kamarádi, YouTube kamarádi, každý ten meme review má třeba potom 15 tisíc zhlédnutí na YouTube, jo. A YouTube kamarádi úplně prostě, <laughs> kamaráde, tohle z toho je ten content, aj, miluju meme review, ty vole, někdy musí přijít, ty vole, někdy musí přijít kvůj tichovi taky na stream, jo, a ty vole. Normálně, jako normí infestace. Rektálus tady je co dělá? Jo, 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 jo. Ale nejhorší, jako úplně nejhorší ty vole, jsou potom takový kanály, který... Nejhorší jsou potom takový kanály, který... A, vystřihnou nějakou mrtku, jo, vystřihnou nějakou část streamu bez kontextu a dají tomu nějaký ten šťavnatý clickbait název, ty vole, jo. To je potom, to je potom jako slušný raket, ty vole. To jako jakmile prostě vystříhnete nějaký, nějakou kus, nějaký kus streamu a hnedka tam dáte versus a tadyhle z toho, že, prostě, nebo reaguje. A Grelus reaguje na CZSK youtubery. A Grelus reaguje na Resta. Rest se rozešel. Prostě clickbait clickbaity jak čurák, úplně debilní píčoviny, ty vole. To je jasně ty koko, toho. to je líčink, to je, to je kvalitní líčink, no. Takže tak. Dostal jsem se na tvůj Twitch skrze ty YouTube clickbaity výkusy streamu, jako jo no, jako na jednu stranu, víš co, na jednu stranu Já nechci jako, nechci to, nechci to klejmovat, jako abych tady mazal všechno tady z jo, hej, prostě Ať na tom klidně mají vole views, mě to je celkem uprdele, mě jako to, že mi Tímhle tím způsobem by se dalo říct, kdybych to jako reuploadnul u sebe Takže bych měl ty views a měl bych z nich peníze, jo to mě moc nesere, to ať si ho klidně nechají, já bych ten content stejně sám nevydal, jo. A jsem na to líný, já bych prostě nedával vole na svůj hlavní kanál posraný meme review, nejsem PewDiePie, jo, a prostě chtě... ne, díky. Uh, jediný, co mě sere, když to prostě fakt vyloženě je úplně to, je to nesestříhaný a úplně nejhorší, co je, když to je clickbait píčovina s nějakým zavádějícím titulkem, která vezme bez kontextu něco a potom ty vole vždycky přijdou, ty úplně ty Sherlockové, jo, Vždycky, když někdo vezme něco bez kontextu z toho, z toho, ze streamu a dá tam jednoho youtubera versus druhého youtubera, lomeno streamera nebo něco. A pak přijdou ty lidi, úplně co na to kliknou, ty normální kamarádi, 50 tisíc viewsa. Hmm. Ano, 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 vidím to, vidím to. Myslím si, že Agrelus je totální píčat, stajíte z toho, co řekl. Stajíle z těch pěti minut. Hmm, jo, Jirka Král, haha, ten je a fakt je nebílej, zůra, haha. A takhle tam prostě jdou, ty vole, to je úplně... To je raket, panečku. Do prdele. Katana reddit za druhý měsíc, kurvenej hej, vítej tady, děkuju za dva, děkuju. Zdravičko Seiji, čau čau, zdravičko. Tak můžou to dělat nebo ne? Co? No jako je to můj content, že jo, když bych to nahlásil, tak by to měli smazat, protože to je můj content, nebo respektive jde o to, že on, on, to vlastní i Twitch, že jo, protože to, co ty tady streamuješ, to vlastní Twitch, je to na Twitchi, že jo, má, Twitch má vlastní záznamy, čili reuploady prostě jsou normálně zakázaný, jo. ale jako co se s tím máš, co srát, že jo, nebudeš ty vole reportovat každý jedno posraný video. Takže tak jo, to jako, nějak říkám, mě to nevadí, jo, mě to nevadí, já svůj obsah dělám zadarmo, šiřte si ho kde chcete, remixujte si ho ty vole, můžete remixovat ten obsah, můžete dělat sestřihy a tadyhle to stačí, když ve do popisku dáte ty vole jenom odkaz na můj YouTube kanál nebo na můj Twitch, pohodička, já s tím nemám problém, ale když jako fakt ty vole jsou kanály, který vystříhnou 10 minut z mýho streamu bez kontextu, dají tomu nějaký posraný clickbait a vidíte, jak tam mají najebanou každou minutu reklamu, no ty vole, a nejlepší ještě, tyhle ty potom lidi, co třeba vezmou kus streamu a reaplodnou to na YouTube, tak ještě předtím mají něco takový to jako, že klikněte na odkaz v popisku a dostanete 5 euro zdarma na tuhle tu gamble stránku. Sedí do píči, vole. Ty vezmeš prostě cizí, ty vole, content. Doslova ho akorát vystříhneš a reuploadneš. A dale, ale vložíš si před to svůj segment. Protože si dostal, vole, si dostal nějaký prachy od posraný gamble stránky v roce 2018. Vlastně... Tohle stojí prostě... Tohle je prostě, humus, ty vole. Jestli jako, jestli my jsi jako streameři ty vole jsme příživníci, že vole bejtíme mezi lidí vole donaty a tohle to, tak kurva, co jsou potom lidi, co ještě potom ty vole zase žijou z nás, no do píčí. Ok, dobře no, každopádně. Další memes. Okej, okay. co je tu dál? Herdinovi koiny, sračkový mým, tři upvoty. Vypadá to, že Herdin konečně má vlastní měnu. <laughs> Ty vole, normálně, hej, jako platil bych tím. Platil bych tím, ne, že ne? Ta guard, guard of the kingdom reddit. Zmrdus navštíví reddit. Pauli. Tady nemá žádnou moc. A to je pravda, no. Na redditu jsou jenom tři admini, myslím. Já a ještě ty dva hňupové. Tak, vím, že to není pravda, ale proč ne? Okej, okay, ty je zase další srečkový mím. Čili já budu klikat jenom na mými, co mají pit a poutu a vejš, ok, protože... Už <laughs> se s tím nechci prodírat. <laughs> tak, co tu máme dál? Hasič přijde, nebojte se paní, zachráním vás. Hey! Jo, byla už dávno mrtvá, když jsem tam přišel. Pokud někdo, ty vole, pokud někdo... Prostě zařve tady z tak konec. Vouk na druhou iluze svobodné volby, svobodného rozhodnutí. Sabové, plebové, panicové. Hoho! Ho, wow. Fu, hačere. To je trošičku edgy, mýme. Platíte ne? pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hoší, hoči Ty vole. To je jako tady trošičku brutální meme. Tady. Are you sure about that? Abvoudněte tohoto Agunga, jinak, tě, jinak vás navštíví ve spánku. Do prdele, ty vole, to je to s tím Obamou, ne, jak mu takhle, jak roztáhli ten v obličej. Teď to udělali mě, kurva, ty pěkný děsivý, víkám. tohle to bych vytisknul na čtyřku a pověsil to, ty vole, dal to, zbudil s tím Terezu nebo něco. Monka S, čede. Bože můj. Ta, pane Warhammer, díky za nový Twitch Prime seba. Warhammer, já tady mám taky Warhammer, speciálně pro je tu příležitost. Vítej tady, děkuji moc za podporu. Děkuju, děkuju. Náš sap, chlapci, náš sap nyní. Herdlíku dík za tři, Katanare dík za dva, vítejte zpátky, pánové. Děkuji. Můj první fan art. Okay, jdeme dále. Pokračování sám doma, 12 upvotů. OK. OK, agrely. Zrovna momentá, zrovna odcházím z baráku, abych tady něco zařídila. OK, díky, mami. Teda, čau, mami. V sprintu, jak si stáhnu omega lol? <laughs> Čere, jak? Jak se stále Omega? Za Rysaby už nemlátíš? Já jsem nikdy nemlátil za Rysaby. Protože ty vole, to bych tady mlátil furt. Jako ne, že bych si nemážel Rysabu, jo, ale prostě... Kámo, bych to tady měl úplně rozjebaný. Sixty lodík za 4 měsíce, děkuju. Ej, Lomao, tři upvoty. Who did this? Joy emoji, joy emoji. To je, to je low cost meme, kurva. Square rate coming through, 9 upvotů. Ne všechny postižení vypadají takto. Některé vypadají i takto. <laughs> ne všechny postižení jsou vidět. <laughs> Čerej, z to děláte prdel, jo? Z toho fakt děláte prdel, kámo, ale... Jako já zrovna, jako... Všechny, všechny mým stranou, jo? z toho dělat neprdel, ale jako je pravda, já fakt mám ty vole, já mám postižení, který není vidět, jo. Příště já jsem hluchý na levý uko, a to ucho normálně mám a tyko to nepoznáš, jo, když někdo potká, tak to není jako kdyby mi chyběla noha, nebo ruka, nebo něco, jo. Prostě mám postižení, který není vidět. Je to tak, čere, je, to, je tomu pravda. Je, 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 to pravda prostě, ten mým je pravdivý. A není to humor, čere, jestli si ještě někdo z vás udělá srandu z mého postižení, tak vám vytáhnu pravidla Twitche, kde nesmíte urazit žádného diváka, ani reálnou osobu, ani dalšího streamera na základě jejich věku, barvy kůže, náboženství, sexuální orientace nebo sexuální identity a prostě tělesných proporcí, postižení. Takže jako připravte se, chlapci. Připravte se. Dark Souls meme, Pět upvotů. To je židli, židlí, jak jsem se rozjebal. Proč se mi to nechce načíst? Maria, co to je za kvalitu? Co to je za kvalitu? Maria. maria... já to mám ve 240p, Monkas. Já nevím, proč mě nejde nastavit větší kvalita. A to je jedno, jebu na to pustím do takhle. On řekne, že je to sračka. Česko-anglický mím v roce 2018. Kámo, ty, ty, jsi to nahrával přes mobil, přiznej se, je to strašně potichu, ty jsi to nahrával přes mobil, že jo? Ty jsi vzal mobil a takhle, takhle si natáčel v obrazovku, že jo? Přiznej se. Stopro. Stopro. Co je tu dál? Knopovej mím, 12 upvotů. Proč se mi nenačítej? do prdele, vole. Jeden je moc, moc potichu, druhý je zase na hlas jak čurák. Ježíš moja, ty... Vrta, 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 vrta. Oh. A Action is coming. New emote agrvout. Ne, čere, prostě ne, prostě ne, čas přestat. Nope. Tohle nikdy neuslyšíme. Pepe Hands, 5 upvotů. Čede, 7 ze 7 je zpátky. <laughs> Sebe vraždy dropnuli na 0%. <laughs> A jako 7 ze 7, ty vole, to se nevrátí, čede. jako 7 ze 7 by se vrátilo jedině, když by se stalo prostě něco hrozného víte, čede. Všichni víme co, takže... To doufám, to nepřijde. Ten den doufám, nepřijde. Tomáš je jík za 50 nový emote. Tak co to je za sračku, sure <laughs> Ne. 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 Ahoj Vojtíšku, chceš balónek. Jej, chci balónek. Clown from sewers. Pane Pennywise, sure já chci balónek. A taky popcorn a cukrovou vatu. Gimme, gimme, čere. Omega lol, on to prostě někdo udělal. Na férovku Omega lol emote. Eee. Teba tohle to nemůžu přidat do našeho FFZ. My máme 24 FFZ emotů, kámo, co tam najebali? Co jste si tam dali? No ne, musím podívat. Do píče já to přidal! Kdo to přidal, čede? To se to přidal teďko někdo z vás? my, channel. Kolik máme FFZ? Kde máme FFZ emoty? Si podívá. Moje FFZ emoty. Forehead, head Ayaya, Cute Chat, Champ, Feels Weird man, Hyperbra, Hyper Game, Hands Up, kekona, Cup samozřejmě, Ano Pak Chomp, Monka Omega, Monka Mega, Nesmí chybět for CD, protože jsme transparentní, můj oblíbený Pog, Zulul, teda Zulol pro kamarády, ty vole, dobré, no. Už tam je Omega lol, Ježíš Maria. <laughs> Čili já nechci mít jakýkoliv mod, který má joy prostě v sobě. Makáš, já to já ho nevidím v chatu, furu Omega lol. Já ho nevidím, takže není přidaný, není tam, dobrý, dobrý. Safed Saved, čere, ten tam nepřidám. Sorry, nic nebude. Sam světlo, dík za sedm měsíců, děkuji moc. děkuju pane. Pane Clown, děkuji za těch 50 korun. Stanislav, za 3 měsíce, děkuji. Pro ty, kteří viděli včerejší stream, krok 2, 12 upvotů. Nosit sebou kapesní nožík pro případ nouze nosit sebou trubku pro případ nouze. Čeré trubka, nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit trubka. Občas prostě za, potřebujete zastavit gigantický most, který se otáčí, protože tam má takový ten klouboj mechanismus, tak do něj hodíte trubku, aby potom mohl krokodýl s baťuškem převíst v obrovský kvádr ledu, ve kterým je dynamit, aby mohl vypustit gobíky. Jako prostě, hele jo, z to je situace, který každý z nás zná v životě. Když dostane infarkt, přímým review. Kdo udělal ten anglicko-český mím. Čili je anglicko-český mím, ty vole. Si ještě někdo z vás postne, ty vole, něco. Česko-anglický donate, česko-anglický mím, ty vole. Je to, já jsem mám slabý srdíčko, ty vole. Ty zase bereš drogy, že jo? Jak zase bereš drogy, čili? A jenom já jsem rád, jo, protože mě konečně přestal tahat ten krk, ty vole, že se mi mluví úplně bez problémů, bez námahy a jsem za to velice rád, čili čere, nesmím řvát, abych si to zase nenamohl. Takže tak jo. Ok, druhý memes, 23 upvotu. Okay. kvalitní Photoshop meme. Meme v malování. Meme v sešitu. Česko-anglický mím v Comic Sans s watermarkem. A ah. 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 ty vole, jako já si myslím, že už je jenom, že už je. je ještě jeden jediný druh mýmu, který je horší. Je, je, je jeden jediný druh mýmu, který je ještě horší. Ten by byl tady dole pod tím, a tam by byli Pemíkovi mýmy, ty obrázky, ve kterých označka Amoše, který si v pátek úplně zboural, <laughs> Označ někoho na kl, kdo ti koupí pizzu, <laughs> Ty vole, kurva. To je prostě, to je tak špatný. Prostě přestaňte. Jestli někdo, jestli někdo z vás má prostě kámoše na Facebooku, kdo doopravdy někoho označuje v tadyhle z těch memes, tak si ho prostě smažte. Má jak k němu přiš, v reál, k němu v reálném životě a řekněte mu, Kamile, musíš prostě přestat. Ty jsi prostě tak normální, ty jsi tak normý, že se vsadím, že kdybychom teďko letěli letadlem, tak ty budeš tleskat, když přistaneme. Prostě přestaň. Dobrdele, <laughs> no, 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 Dneska se u Vodkovic nad byli v poli kruhové obrazce. Včera já to nebyl. Já to nebyl, já jsem je neviděl, já jsem tam nebyl a nevím o tom nic, že by tady byly nějaký kruhý fobily. Tak, 8 upvotů, Benhammer. Zmrdus. Praští sub only mod. <laughs> Tato místnost je nyní v sub only <laughs> modu. A tohle je teprve začátek. Ty takhle by měl být, bych tam být já, takhle, já jakožto stream salesman, plesknu ty vole, plesknu prostě po hlavě, pleb only mod, mám plebovský, ty vole, chat, tady je ten chat, do něj se vejde tolik lidí s depresema, tak, co je tu dál? Kupte tier 3 sub, získáte spoustu výhod. Plebové, sabové. Tier 3 subs. <laughs> tier 3 subs, ty vole. No. Jako jo, no, ty peníze někam musí jít, takže asi jdou na takovou fancy rakvičku. Jak si vybírá povolání divák TV Nova? 6 upvotů. Neuro, CEO, doktor, dobře placený herec, správník, 80 streamer. Hej, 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 počkat, co? Jak divák nový? Co to má? Co? Confused, 37 upvotů. Mantíček. Tato místnost je nyní v sub only módu. Hehe. <hý> A stejně tady píšou plepsery čili visible confusion gif, tady ten gif chci, abyste ho mohli spamovat zase ty vole na Facebooku pod různý příspěvky, visible confusion. Hm, hm, hm. gif. Co je tu dále, trošku outdated meme, 14 upvotů. ne, už ne. Když Vojtěch, když se Vojtěch zasměje tvému vtipu. Hm. Čere, ale to se nikdy nestalo, já jsem se nikdy nezasmál vaším vašim normým vtípkům, vole. Stejně jako vy budete tvrdit, že jste se nikdy prostě nesmáli mýmu humoru. Action is coming. Říkal někdo Kamil zdraví sestra. Když se ti rozbije krek na hru a tobě se napíše vložte disk a dojde ti, že si možná přišel o progres ze streamu. O kurva, vlož ho zpátky dovnitř. Are you sure about that? Ty vole, tadyhle tu, tu, herečku znám, le. To je, to je, ta hrála v jednom filmu, na který jsem se koukal. S Terezou, to byl, to byl ten. Nevím, jaký to byl, ale byla to nějaká romantická komedie, ty vole, co běžela v Sine tak dva měsíce zpátky. Hmm. Hraní za konora 38 map Voutu. Koupit si Detroit Become Human a hrát za konora. Koukat na Herdina, co hraje za, koron, za Conora, za oh, Konora, oprosím, ne. Koukat na Agrela, co hraje za Konora. Koukat na Konora, co hraje za Konora. No my já si čere, proč byste si vůbec kupovali Detroit Become Human, když můžete sledovat. Prostě. Herce, co hraje Konora, jak streamuje hru, kde hraje za Konora. Jako prostě, ty vole. Další kartičanda, 21 upvotů. Cordus. Battlecry. Samonne 5 pět z 5 Pavla nabíječe pro tvého oponenta. <laughs> na to jsem úplně zapomněl, ty vole. 5 pět z 5 Pavla nabíječe do píči. Já se já ani nevím, ty vole, jak na tom Václav je, ještě furt ty vole. Jak, já se nebudu ani ptát, či jde na to, jak on na tom je momentálně. Já se nebudu ani radši ptát. 1, 2, 3, 26 uploadů plebs. A Gredus neschopný něco udělat. Jo, kdyby jsi měl maturitu, ty vole, po úplně po každý, vždycky. Je mi 12, by the way. Potřebuju nějaký silný argument na cokoliv, co Vojtěch řekne. Hm, došly mi jakýkoliv logický argumenty. Bum, maturita button. A nachytal se. To je ale debílek. To je pokaždý, ty vole, to je pokaždý. To je jako když máte argument s Martinem Rotou a už vám prostě dojdou slova, už nevíte, co byste řekli, tak prostě, ale aspoň mám obě nohy, aha, že jo, chlapci, je ten byl, ty pičo. Tak to samý se mnou. Hu, uh, uh, tam oh, Vojta mě dostal, ty vole, do slepý uličky. Uh, potřebuji ultimátní kartu. Už máš maturitu? Ah, všichni vždycky 12 letý. Uh, tak je super, teď jdu dát ninjovi nový o Twitch Prime sama pro potřebu skiny do Fortnite. Ta, pane Nib, b, děkuju za sedm měsíců, Analyzed, ok, dobře, já ne, Pazeran teď za 50, někdo, říkal někdo Kamil, zdraví sestra. Are you sure about that? Jde přímo song Kamil od Muchy. Action is coming. He nailed it, kapa. He nailed it, kapa. Mike Ruku, dík za pět měsíců, wow, ten čas letí, už mám třetí Hladíte, práci za dobu sabu. za porušení slavního morálního statutu. Cože? Hovno! Wow. Nice. Už mám třetí práci za dobu sabu, takže ty máš pět měsíců saba a už máš třetí práci, ty krásu, nice. Přeju ti úspěch a hlavně osobní satisfakci v tom, co děláš. Čere satisfakci. Čili já vám přeju příjemnou satisfakci z dnešního streamu. Doufám, že budete satisfikováni. Děkuji, pane Mike, děkuji. Andrej, Dík za 50. He nailed it, kapa. Co to je? Uh, co tady máme? Upozornění pro rodiče. 24. listopadu máme Air Day, takže ať se vaše dítě oblíkne na něco, co končí na Air Dancer, Hockey Player, Video Player, Teacher. Samozřejmě. Samozřejmě, že bude za Hitlera. Jak jinak. Já jsem si myslel, že bude za to slovo na N, ale dobrý. A nechceš Puh. místo balónku maturitu? Víte čere, já na téhle stele, já nemám tyhle sračky zapotřebí. Já nemám tyhle za hovna, zapotřebí poslouchat, okej? Okay? No dobře, vlastně mám, protože potřebuji na nájem, kurva. Sorry. Tak, jsme zpátky. Takže, klauné, díky za 50 korun, ale na sersi. Sure Darkre, díky za druhý měsíc, vítej zpátky. Tat Ketos, díky za novýho Twitch Prime. Saba, vítej tady, děkuju moc, pane. Děkuju. Vítej zde. Čede, náš sub. Náš sub nyní. Tak, jsme to přestali? Jo. Když ti leží na prsou tvář českého Twitche, 8 Já, já nevím, jako, jako podle mě tohle 100 je nový masterpiece. Tohle 100 je nový masterpiece. Tohle to dávám jako novou základní obrazovku. Jeff Goldblum, ty voleče, já jsem Jeff Goldblum. Nádhera. To je prostě nádhera. Je tam bradavka, to je mužská bradavka, tady v pohodě ty můžou být. Někteří streameři ty vole jedou i polonahy a je to v pohodě. Tak, Darkrai, děkuji za ty dva. Co tu máme? Já za 50 let. 112 upvotů. Já za 50 let. Dědo, co je tohle? <laughs> Assassin's Creed co za Let's Play Part 2. <laughs> Sedni si ty zpratku. Teď ti pojím příběh o jednom plešatém autistovi. Co? Holabčere. <laughs> No, na no, to bude za 50 let, už si pamatuju, jak v roce 2012, před 50 lety, Vojtěch natočili se si Creed 3. To bych měl někdy ty vole přetočit, protože ten původní let's play je absolutně kurva otřesný. Co tu dál? 11 upvoteů. Lux meme. Wow, to je wow, čere. Do prdele. Do prdele, máš vaše skilly s photoshopem? Banvengers, 34 upvotů. Ano, já, já jsem Thanos, protože jsem plešatý, chápeme to čené, hahaha. Banej, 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 banej. Banvengers, Infinity Ban. Pleb se dostávají do říše Sabu. proto přicházejí Banvengers, aby napravili vzniklé škody. <laughs> wow, hm. moc hezký. Kde si stáhnu omegalul? 12 upvotů. Omega Lul MP3. Čili někdo na fairovku na ulož to? Vám uploadnul Omega Lul. Když jste si ho mohli stáhnout. Ty vole. Někdo, jestli to někdo doopravdy pošle prostě nějakému plebovi. No, tak to bude pěkně ostrý. Tato zeď musí zastavit plebs. Saponny mod. Zmrdus. Já myslím, že Zmrdus by s tím vyhrál volby. Jako Trumpovi se to podařilo, tak proč ne jemu? Podle mě by to, podle mě by to klapnulo. Retro versus Gothic 2. Retro maraton. Dohraješ gotika dvojku? Ne. Ne, čere. Dostanete takhle ty vole. Ruku na obličeji, jak ty vole ten gigantický bořek stavitel. Když se plebs uklidní a nespamují. 11 apvoutů. Čere, vidíte to? Wow, to je přátelství, který bude trvat tak 5 sekund, stejně jako v tom seriálu. Pěkný. Tak jo, máme všechny memes, čili já si myslím, že můžeme pokračovat v